Navajo. Pohode, Glorious. Užidu! Tohle je Glorious. Pamatujte, nestřílejte, dokud vám neřekneme, jak postřílíte naše tři trojky před námi. Oni nám utečou, udělají nám potom uličku, na které ideálně by ty jenom mohli naběhnout, kdyby byli tak blbí. Ale, no, uvidíme. A iba ty vlajky tam vidno. Tohle je úžasný, ale. Prostě. První řada kliknout. Tak, stůjte, nehybějte se, koukejte dopředu. Natočte to takto. Ozo, koukejte na to. Neměřte jo, hlavně neměřte. Wow. Je druhá řada pálit. Tak, namířit. Namířit. Řady namířit, nepalte. Nepalte, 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 nepalte. Přijďte si, nepalte. Nestřeláč. Podní řada palte. Druhá řada palte. Výborně, nabijte zatím. A pojďte do milí, pojďte do milí, pojďte do milí, pojďte do milí. Milí. Tak, a zpátky. Tak, a zase format, znovu format. A držte tady tu mezeru. Zpátky a držte mezeru. Tak, hezky. Oh, nice. Tak, a držte tu mezeru. Hezky. Tak, výborně. Teď, první řada, která byla původně první řada. Vy budete bojovat dopředu, druhá řada bude nabíjet a střílet. Druhá řada, držte tu lineu a nabíjte a střílejte. Druhá řada... První řada bude postavit motiku, bude, pane bože! Bude druhá řada záda, levý bok, a Krista! A za zda je furt držím. Jdu po sily už. Ale už jste... mají rakouský vlajky. O můj bože, jich tolik. Listí. To... Danieli. To je? Stáhni to trošku. Kondrysky ne. Ty budou... Začte se držet tu mezeru. Zasa. Nastavujte to pomalu, pomalu to stahujte. Tohle se krá výborný. Krýmí chrbát, jdem zvolit. Jde vám posily, vydržte chvilku, stojte to pomalu. Já se snažím. Tady je popravíme. Vidíte, kde máme vlajku, na středu. Ne. Ale jak dole, na stole. Na tom náměstí to prostě držte, na tom náměstí se pokud lepší. Pojď, ne. Musíte hlavně spíš jako vyjít, vždycky stavat, no, musíte to stahovat, jo. Ať nás můžou tlačit, ale oni nás budou tlačit, než mě spawnovat, co se nám bude hodit. Popravte. Nenechte se dostat na náš spawn, držte náš spawn, stavujte to. A hned to stavujte ještě dozadu, jak jsou tři trojky, jestli vidíte, jak jsou schovaný. V té vlajce, jakoby to stavujte, no to je poslední, jak je to dělo, úplně dozadu, úplně dozadu, nalevo od našeho spawnu. Tak a tady to držte a tady to držte, možno. Pojďte. Plantujte si, máte fit, serit, všechno, hlavně tady držte. Za Napoleona. A já už mám poslední život, tý. Tak, připravte si, jakmile sem budou utíkat. Tak, já pojďme na milí. Karim, pozor. Za barik. Dobře, tady. A myslím, že budu čarge, ještě nechýšle. Hoděte ty, ale ty jste, jste tady u toho písku. Ještě jako uvolněte artileristům, postavit můžou bojovat, když tak jenom střílet. Vždycky, když budou mít nabito, tak utíšte. No, ne. Myslím, že jim přidlavní. A to je ještě tak cípne. A dobře. A keby se stalo... Mě zabudl. Co se stane, jakože... Čo by se stalo minulosti, keby prerazili tu obranu našu. Pamatujte tohle naše šance ukázat, že jsme stejně dobře jako tři trojky, jak se pokud možno se neumírat. Začte neumírat a pokud možno. No, já nestihu doskočit. Můžete se takhle v lajce ze zadu. Můžete, my se můžete ze zadu oběhnout, dostat se k lajce. Utíkejte po spawnu, ze spawnu utíkejte dozadu a oběhněte to a dostanete se k lajce. Máme tam ještě několik line, řekněme, který můžeme držet. Když se odpojujeme, připojujeme, tak máme život? Mohli byste možná mít, ale myslím, že tady už to mají ošetření, tak byste neměli další životy. Tak stavujte to a pojďte zadem. A ty vlajce okamžitě musíte hlídat ve lajku. Máme ještě 3 minuty, tohle máme velmi, velmi těžkou práci. Tak jízdu. Tak, a rychle utíkejte, máte posily tady, ještě to můžeme chvilku udržet. Tak stačí, když tady budeme, aspoň někdo. Hlavně neumírejte. Udržte ten výběžok iba, čo tam je ako tie schodíky nadol. Páka, pabe.
Pěti klece, narašíte to, jinak prohrajeme. Rašníte to, guvlajky, skoro. Pěti klece, nedržte tam, klece. Tak, to dost vypadá, to prohráli. Dneska. Ale jako tohle vypadalo dneska. No, víš, já mu těch, jsme taky vyhrát neměli. Byl zabitý, skončili jsme.